legalább. Akkor az rozsdát is. Most a parányom, akkor jelkezem, de az is tevítene. Tak, šíme, znáš ty, že to je ten zeva, má, znáš. Jeden glej, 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 dám tomu na šapice, to se vyjde. Kartu jich staví, jeden také se drží. Šíme, dobře, jestli jde cek, všichni se vidí, vidí, ovej před někak drží. Kako možeš, ja ću odjeti u kurac, baš sam lijepe poklone dobdanjali. Super. I znaš i gleda.